Ahoj, vítám tě u tohoto tutoriálu na vlastní Twitch Prime skin do Fortniteu, nebo to můžete využít vlastně na různé další věci. Pokud ti tutoriál půjde a pomůže ti, tak bych byl moc rád, kdyby si zašel na moji facebookovou fanpage a hodil tam like, protože se blížíme k hranici 800 lidí na Facebooku, takže úplně mega moc. Dávám tady různé streamy, nebo odkazy na stream, anebo kdy budu streamovat a jestli vůbec ten stream bude. Dále bych tě rád pozval na můj osobní Instagram, tam taky můžeš dát follow. Většinou vám ty followy zase vracím, takže se tam určitě koukněte a my jdeme na to. Všechno budete mít v popisku a když budete dělat to, co já, tak by vám ten Twitch Prime měl normálně jít. Budete k tomuto potřebovat mít Google Chrome nainstalovaný a jako první si musíte přidat rozšíření Hox VPN Proxy. Toto rozšíření vám dočasně změní vlastně IP adresu. To si vlastně teď ukážeme, já jsem tady už přihlášený. Tady se vám to takhle přidá a vidíte, že moje IP je teď v United States. A to vlastně potřebujete, tohle, toho Hox VPN proxy. Potom se vlastně registrujete a napojíte se na United States. Ono vás to připojí prostě někam po Americe, na nějakou IP adresu. Když teda budete mít toto přidáno, tak běžte na temp mail, je to vlastně dočasný e-mail. A zde nahoře vlastně máte, jo, vám mi to píše, že tohle je dočasná vaše e-mailová adresa. Tu si skopírujeme a půjdeme na Amazon registraci. Dáme tady ten e-mail a heslo si můžeme dát jakýkoliv, je to úplně jedno. Já si tam dám heslo, který nikdy nepoužívám, kdyby se tady někde ukázalo nebo tak. Your name je důležitý. Půjdete na další stránku US Random Address. A zde vyberete tu první, nebo jakou chcete, je to docela jedno. Já používám tady tu první. Nebo respektive já používám úplně jinou, která už tady není, ta adresa, ale pro tyto účely si vystačíme tady s tou. Tak, skopírujeme jméno, hodíme ho sem a dáme create. Teď se nám vlastně založí Amazon účet. A tady napravo vidíte Hello Jason a klikneme tady na Try Prime. Potom, co na to klikneme, tak tady dáme začít vlastně 30-denní free verzi. Tak klikneme na to. A zde máme vlastně card number a name on card. To name on card je vlastně ten JSON. Takže dáme jenom CTRLV, jo, tady ten JSON. Expiration date dáme 9.21. Jo, musí tam být 9.21. Teď půjdeme na další stránku Discard a zde máme Enter a Pattern Bin. Tady je vlastně to číslo, který máte v popisku, to sem vložíte a dáte vlastně Generate. Jo? Občas je problém v tom, že když máte Adblock, tak musíte tu stránku načíst znova. Jo? Takže dáme normálně načíst znova. Vložíme sem teda ten bin a dáme generate. Jo, vyskočí nám tady vlastně tři čísla a my si to skopírujeme to první. Dáme to do card number a dáme next. Teď nám tady vlastně vyjede adresa, město, stát, poštovní směrovací číslo a phone number. To všechno budeme vlastně kopírovat tady z té stránky. Takže jméno už máme skopírovaný, jo, Jason Johnson. Number, to dáme sem. Adresa, to máme tady tu celou. Jo, vždycky je to vlastně ta první a potom je město. Skopírujeme. City, Montbello. Stát je to dvoumístný, takže CA. Zip code, to je vlastně to úplně to poslední. Zase skopírujeme, vložíme. Dáme save this address. A tady dáme use this address. No a teď jsme vlastně na konci, kdy stačí vlastně kliknout na start your
vlastně 30 dní free trial a mělo by nám to jít. Pokud se tady objeví chyba, co se týče karty, jo, vidíte, že teď se nám vlastně objevila chyba, jsem rád, že se objevila, abyste měli vlastně i představu, kdyby to nešlo. Objevila se chyba s platební metodou. Takže teď vlastně klikneme na change, dáme add a card, zase name on card je ten Jason Johnson, expiration day zase 9.21, já jsem dal 8, sorry, 9. Card number dáme teda znova generate, dáme to třeba 4x, zase zkusíme skopírovat. Jo, ono se někdy stane to, že to nejde. Jo, někdy ty karty, takže furt musíte generovat vlastně další. Tady vlastně dáme use this address a dáme continue. A uvidíme, jestli teda nám to zase půjde. Start. Jo, opět vidíte, že zase ta stejná chyba. Takže musíte prostě zkoušet, protože některé ty karty nejdou. Takže name on card, zase Jason Johnson. A zase zkusíme generate a zkusíme to třeba vzít z druhého řádku. Tak, 9.21, next, use this address a continue, start your. Jo, vidíte, že už vlastně to máme hotový. To poznáte tak, že se vlastně vrátíte na tuhle stránku, tu amazonskou. A teď už vlastně tady tu stránku toho Amazonu můžete zavřít. Jo, to už teď nebudete potřebovat. Teď vlastně půjdete na Twitch, dáte, jo, nám tady možná bude hrát reklama, dáte sign up. Username si dáte už jakýkoliv chcete, takže třeba svůj nick. Já jakož už jsem dělal hodně účtu, tak asi dám třeba CZ123. Heslo si zase dáte svoje. Narození musí být vlastně, aby vám bylo jako 18, takže to dávejte třeba 97. A e-mail dáte vlastně tenhle, ten dočasný. Jo, dáte, že nejste vlastně roboti. A dáte sign up. Tak, teď jsem vám vlastně udělal váš Twitch účet. Můžete mi samozřejmě hodit follow, anebo vlastně předplatit ten subscribe, můžete to klidně mít. Můžete potvrdit, nebo nemusíte, je to na vás, jestli budete potvrzovat ten e-mail, nebo ne. Jestli to chcete využít jenom kvůli tomu skinu, tak ani potvrzovat nemusíte. A zde kliknete na korunku a dáte start your free trial. Kliknete na to. Tady vlastně dáte United States, dáte continue. Tady vám to vlastně napíše link Twitch account, jo, váš vlastně nickname a account Jason Johnson, ten amazonský, dáte confirm. A máte to, you got it boss, let's do this. Až se vám objeví další stránka, tato, tak už vlastně máte váš Twitch Prime. Teď třeba půjdete na můj kanál, pokud teda chcete, nebo to můžete využít u jiného streamera a můžete vlastně si teď koupit tady subscribe, jo. Dáte follow, subscribe a dáte subscribe free. To můžete udělat u jakýhokoliv člověka, co ten subscribe button má. Ale jestli vám to pomůže, tak budu moc rád, když kliknete u mě na subscribe free. Kliknete na to a do chatu to napsalo, že jsem subscribil přes Twitch Prime a vlastně můžu využívat těchto emotikonů v chatu. A vlastně dostanete i vlastně 500 gemů. Tady můžete vidět, to jsou vlastně všechny ty účty, co dostali vlastně 5000 gemů. To také si můžete získat gemy a potom si něco koupit. Takže pokud vám to pomohlo, budu moc rád, když dáte sledování na Instagramu, popřípadě like na Facebook, nebo na toto video, popřípadě odběr se zvonečkem. Budu se na vás těšit u dalšího streamu na Twitchi. Mějte se hezky, dejte vědět do komentářů a zatím čau čau.